Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase nechtové videjko. A dneska chci sladit barvičky do takový tý mint, zelený, nebo tyrkysový, takový, bíl, blabla. Pak tam přidám nějaký ozdobky, teda mám jenom jedno, co tady mám nachystaný. No a podívejte, já jsem se tady včera ublížila. No, já jsem si ořezávala tu kůžičku, tady tímhletím, a pak mi to nějak tady ujelo a už bylo krve prolití. Au. No, to je jedno. Takže prvně si nalakuju nechty teda tady tou podkladovou bází. A já se vám zase ozvu. Dala jsem si radši dvě vrstvy tady tohohle podkladového laku, protože budu dneska pracovat s tím takovým tím tmavě tyrkysovým, s kterým už jsem si jednou obarvila nechty, ale to jsem neměla podkladový lak, tak to, ale kdyby to náhodou nefungovalo i tak, tak si fakt nechci obarvit zase nechty a čekat, až mi odrostou, to fakt ne. Takže nic nepodceňuji. A jako první použiju přes celý nechty tady ten lak od Golden Rose a to je od stínu 04. Takže přes celé nechty. Já se pokusím teda jako si úplně jako nezaplácat tu záděru. Ukazováček. Já jsem si dneska líp natočila tu kameru, takže kameru mobil. Takže to se mi líp s tím pracuje. A takhle teda všechny nechty. Jednu vrstvu. Takže když mi lak zaschnul, tak si vezmu tady tenhle ten mentolový lak od Rimmel. Tohle je odstín. Píšu to tu někde, tady to někde bylo. Už nevím kde. Jo, tady hned Bright Back to You. Back at You, aha. Back at You. No a tenhle použiju. Ježiš, má hrozně tlustý štěteček. To bude asi horší práce. No a já chci dělat takovýhle jakože obloučky. Nějak takhle. Ještě to ukážu. Ne, ten palec si udělám už nakonec, protože já se k němu takhle nedostanu. Takhle nějak. Ještě trošku tam teda přidám. Tak nějak takhle na všech nechtech. Teď si vezmu tady ten tyrkysovej mini colorimer lak v odstínu Urban Turquoise. To je ten, co mi zabarvil minulé nechty. A vlastně, teď je to blbo, teď už tam mám dvě vrstvy, jak by mi to mohlo zabarvit nechty, jsem blbá. No a tímhle vlastně uděláme, ježiš, tohle je taky štěteček na prd. No a tímhle uděláme další vlnky. Zase ale níž. No asi to nebude tak hezký, jak jsem si myslela. No. Jeden oblouček, druhý. Ne, třetí ne. Třetí nechci. Tak, a tohle už teda trochu spravím, protože to je poslední vrstva. Tak a tohle zase na všech a počkám, až to... Teď jsem chtěla říct vystydne, až to uschne. A teď použiju na ozdobení tady takovýhle srdíčka, takový tyrkysový. A
nevím, kam přesně chci vlastně dát si takhle na každý ten jako spoj. Nebo tam mám dát jenom jedno. Nevím. Zase si nechci přilákuju tady tímhletím lakem od Essence. Aspoň k něčemu je dobrý. Ježiš. Jak to z toho vypadá? Moment. Už. Tak a teď si zase vezmu tady to zdobící pero. Pokusím se to pomocí toho jakože přilepit. Ale jo, možná tam budou hezký dvě. Takže nějak takhle. A tohle teda udělám asi všude. No ne, asi, určitě. A tohle už teda celý výsledek. Mně se to nelíbí. Prostě se mi to nelíbí, nevím, je to taky divný. No, to je jedno. Většinou spíš se svýma tady těma nechtama moc spokojená nejsem. Třeba zrovna minulo jsem byla a teď zase nejsem. No, a to je u mě normální. Tak jo, doufám, že se vám video i přesto líbilo. A já se s vámi těším dalšího. Ahoj!